jak se žije undergroundovým komiksovým tvůrcům v České republice? Blbě. Jako komiksový fanoušek, jakou deskovou hru bych si měl zkusit zahrát? Jednoznačně Dice Masters. Nedělal jako akci změnu rychlosti, místo koncentrování palby nebo takovýhle věcí, což jsem určitě nedělal. Tak jsem musel takhle nezmáčit palby rychlost 2. Zeptal jsem se, jestli můžeš natáčet, jako... Takže já tady mám Jirku Pavlovskýho, který je velký milovník komiksu, velký znalec komiksu a hlavně taky jeden z lidí, kteří stojí za nakladatelstvím Krev, který pořádá už 10. ročník komiksového festivalu Krvekon. Ahoj Jirko, vítej v Deskofobii. Ahoj. Jirko, já se tě zeptám na jednu takovou otázku, která mě osobně zajímá nejvíc. Jak ty jsi se vlastně dostal ke komiksům, jak jsi o nich dozvěděl, proč jsi o ně začal zajímat? A hlavně myslím, že to bylo i v době, kdy tady moc k dostání nebyly, takže jak jsi je získával a kde jsi vlastně získával svůj materiál pro studium komiksu? To je strašně taková otázka jako pamětnická. Ale jakoby, tak vždycky u nás vychází časopis Čtyřlístek, tak tam vlastně to byl takový ten, na tom jsme začínali všichni s komiksama, jo, takový Fifinka, Pingia a Spol, jo, to ještě bylo takový to, že to prožíval a vždycky se těšil, že ty názvy, jaký budou, Bitva na Blaťáku, co to bude a pak si tam není nic, že to je vlastně jako nějaký kluci se po sobě házejí, teďka nevím, jestli cihly nebo prostě nějaké, myslím, jako sněhový koule. A takže tak vlastně jako vždycky byl takový prvek očekávání a zklamání. A v té době se k nám dovážel do prodejny zahraničního obchodu časopis PIF, který samozřejmě vycházel každý týden a který jsem musel mít za každou cenu. Takže jsem obrážel všechno příbuzenstvo, který mi ještě nepůjčilo peníze, abych prostě z nich vydindal 20 Kč na pifa. A do dneška se mi zdají sny, jak mám všechny pify a hrabu se v tom a prostě takový ten... Moje představa bohatství byla hromada pifů, jako to bylo takový to největší, co jsem si dokázal představit. A v té době se u nás tiskly z Německa magazíny Cleaver and Smart. Ono se v programu jmenuje Mertoda Filemon, ale Němci se přejmenovali Cleaver and Smart. Tady se tady samozřejmě tisky, takže nás se kradli ve velkém tiskárně a prodávali se v antikvariátech, takže jakoby to všichni tady šmelili s Cleaverem a Smartem, takže jsem měl samozřejmě, taky mám nějakých asi stovku Cleavera a Smarta. A vlastně tak to začínalo a pak ve chvíli jsme začali, jelikož u nás nevycházely ani sci-fi knížky, tak se dováželi z Polska, protože Poláci měli metodu, že vždycky jako vydali nějakého autora, jako napsali, že to vyšlo na nákladu 100 kusů, udělali to 5000 a zásobovali polský trh. Že 100 kusů se může vydat bez toho, aniž by prostě platili práva zahraničním autorům nebo nějakým taky ty věci. Takže to vždycky se zadovážilo k nám a díky tomu jsem se seznámil nejen s klasickými sci-fi knížkami, ale vlastně i s komiksy. Tam vycházel Superman, Batman, Spider-Man tam vycházel, takže vlastně díky tomu jsem získal jakoby vsak ke komiksu. Teďka se tě ještě zeptám, vlastně říkal jsi Superman, Spider-Man, Batman, to je vlastně taková teď už komiksová klasika, svět DC nebo Marvelu, je to spíš taková záležitost všeobecně známá, ale mě by zajímalo, jaký styl komiksu nebo jaký komiksy máš v současnosti nejradši nebo který teďka vyhledáváš? No, já jsem v podstatě takový komiksový čuně, já jím všecko, já prostě polikám jako, a nejradši mám takovej, já tomu říkám inteligentní mainstream, to znamená dobře napsaná klasika. Jo, já dopravdy, dělali jsme to Ultimate Spider-Mana od Bendise, který se mi líbí, jo, líbí se mi Batmanovky od, teďka co vydáváme taky prostě, taky vypadlo jméno,
Děláme teďka hodně, nás potěšili komik Skalpy od Jasona Aarona, který teďka považuje jeden z nejlepšího scenáristů, což je drsná kriminálka z indiánské rezervace, od Mikea Careyho, který mimochodem psal i podle Gaimana knížky, psal Lucifera, teďka vlastně tady myslím, že dokonce od něj máme vyšel nový Lucifer, právě od něj. Což je, mimochodem teďka se děje podle toho televizní seriál v Americe, je to strašný skandál, protože samozřejmě matky v domácnosti protestují proti tomu, že Lucifer je kladným hrdinou jako z televizního seriálu. Přestože, jak jsem se koukal na televizní seriál, bude strašně krotký, to bude čistě jako Lucifer vyšetřil detektivní případy nebo něco takového. Jo? A to je víc ta mytologie a takový to, že prostě má vlastní vesmír, který se řídí podle svýho, takže to je docela zajímavý. Takže jakoby líbil se nám hodně věci od Marka Millera, takový ty cynický věci jako Kick-Ass a jo, další tituly a prostě jakoby... Já si myslím, že stačí si podívat, co vydáváme a celkem člověk zjistí, co se mi líbí, jo, že vlastně snažíme se to prezentovat, jestli můžu reklamu malou, jako tadyhle prostě vydáme magazín Crew, kde vlastně jsou taky ukázky z toho, co jakoby třeba chceme rozjet. Takže zrovna tady vychází Blexa, což je naše nejúspěšnější postava. Tak já doufám, že prostě, když vás zajímají komiksy, tak zkuste tohle z toho a uvidíte, třeba se něco chytne. Máš to asi tak stejně jako já s deskovkama, taky v podstatě konzumuju všechno. Ale myslím si, že i ty hraješ deskové hry. Co tě třeba v poslední době zaujalo, nebo jaká je tvoje třeba oblíbená deskovka? Já se přiznám, že ty deskovky mě chytly fakt až snad po 40, že jsem jako nějak vůbec jako to ignoroval. Ale pak jsem měl vždycky fascinující krabice, ty obrovské krabice plné věcí, jako to bylo vždycky takový úžasný, vždycky přijímá Vánoce, jo, že člověk, já mám takový slabost pro hračky, že vždycky já chci odpova jako všechno, aby mi žena a všichni dávají nějaký co největší kraviny prostě, takže jako jak Vánocům a tak. Takže jakoby ty deskovky mě přitahovaly těma způsobama, ale vlastně zkusil jsem to teprve nedávno, nebo před pár lety a už mám jich plný byt, už kupuju všechno možný, polovičku z nich, ještě jsem na ně ještě nesáhnul, jako jenom se koukám těma dílkama, jako prostě vždycky sehnat někoho, kdo by se to zahrál, je docela náročný. No, s ženou nejvíc hrajeme kavernu, že? Taková ta klasická hra, předtím jsme hráli Agricolu, teďka hrajeme kavernu, se povíš, postoupili. Žena miluje Small World, protože je takový to masakrování, že vždycky mě tam jako ubíjí, jako tam, já hraju za Amazonky a ona mě zabíjí, jako ústavičně to je to. A já mám takovou fixaci, že já mám tu hru tak nějaký okamžitě kupuju všechny rozšíření, takže já jsem takový ten člověk, co má okamžitě přes takový balík 50 věcí, jo, že vlastně, že jsem nezahrál ani jednu hru a říkám, vlastně to už je v pořádku, teď mám další k tomu, jako teďka Lords of Waterdeep, to už taky mám to rozšíření koupený, jako jo, k Legends mám asi 5 rozšíření, takže jsem se k tomu ještě nedostal, aby se uhrál ani to pevný pořádně, jo, takže to je... A teďka jsem začal kupovat, a to jsem ani neřekl radši, to GLA, ten Marvel, takový ty kostičkový, to Dice Master, jako, to mě fascinuje, jsou krásný kostičky a ty, takže už to mám taky plnou krabici a prostě jako, a ještě to nehrál pořád. Jako, tak. No na to, že jsi začal po 40, tak myslím, že máš docela vytříbený vkus. Já ti moc děkuji za rozhovor, přeju taky, vám. Taky sleduju vás, jako, taky se dívám na diskofobii. Prostě. Děkujeme, to jsme moc rádi. Já bych ti přála, aby se tenhle ten 10. Krvekon vydařil, abyste s ním byli spokojení a přeju taky mnoho krásných deskovkářských zážitků a děkuju, že jsi se mnou udělal rozhovor. Díky moc. Prosím tě, jaká je nejzajímavější věc tady na aukci? Nejzajímavější, to se těžko dá říct z toho kvanta, ale je tam spousta pěkných věcí z Nitra od Jirky Gruse, který ještě nikde nebyly a má poměrně zajímavý vyvolávací ceny, tak si myslím, že by to mohlo být letos zase docela fajn.
Jak se ti líbí letošní jubilejní Krvekon? Ale jo, celkem to jde. Jako není tak dobrý, jako kdyby jsme to organizovali my, Hyperion, ale není to zlý. My to hodně vnímáme mezi našima čtenářema, že jsou čtenáři, kteří čtou mangu a nečtou nic jiného. A jsou zase čtenáři, pro který je manga zprostý slovo. A prolínají se nám na některých titulech, bylo to trošku vidět na Crying Freemanovi, připadá nám, že teďka Gunsmith Cats z té edice manga pro babky a dětky, tak že by Gunsmith Cats mohly být podobný. Tady svého kolegu Kuberta, protože si myslím, že v deskofobii je konstantní nedostatek lidí s brýlemi. Kuberta jsem si pozval, protože vím, že má rád deskové hry, ostatně to vy víte taky, a dal jsem mu za úkol, aby se podíval na nějaké deskové hry, které mají vztah ke komiksům. Jsme na Krvekonu, budeme se bavit o komiksových deskových hrách a je nějaká hra, samozřejmě Kuberte, vítej v deskofobii, ale je nějaká hra, o které by si chtěl začít mluvit a kterou by si chtěl tady ukázat našim divákům? Ahoj, samozřejmě, když řekne komiksy, tak si řeknu, jaký komiks je dobrý. A jestli třeba od komiksu nebyla udělána nějaká hra. A třeba výborný komiks je komiks Živý mrtvý. Jo. Tak jsem si řekl, koukneme se, jestli podle Živých mrtvých nejsou nějaký komiksy. Našel jsem Risk, našel jsem Monopoly, to jsem přeskočil, a pak jsem našel ještě jednu hru a tu hru vím, že Petr má na seznamu a chce o ní něco říct. No, Živý mrtvý, to je takový specifický případ, samozřejmě podle toho komiksu Živý mrtvý, který opravdu doporučuji, to je výborný komiks, tak nejen, že teda byl udělán samozřejmě Risk a Monopoly, což je úděl v podstatě každého komiksového hrdiny, že dřív nebo později bude mít Risk a Monopoly, no, prostě to je základ. Ale samozřejmě u toho Živý mrtvý, ta licence byla použita na celou řadu dalších her, mimochodem existuje Bank Živý mrtvý. Což mě přijde jako už úplně největší psychoteror, že můžeš si zahrát Bank, který je naskinovaný na Živý mrtvý. Ale ta hra jako taková je teda opravdu špatná, jo, to si jako je potřeba říct. Takhle, ona není úplně mega špatná, ona je prostě jenom špatná, ona je nudná. Tam se chodí po té mapě a manažeruješ tam nějaký suroviny, vždycky si lízneš kartu události a prostě ji vyhodnotíš, nemáš v podstatě žádná hráčská rozhodnutí. A ty autoři hry Živý mrtví, tak to jsou naprosto neuvěřitelná trojice lidí, kteří mají na svědomí deskovou hru Stmívání. Jo? To je jedna z nejhorších deskových her ever, protože tam neděláš vůbec nic a tam jenom chodíš po herním plánu, skládáš si obrázky z filmu Stmívání a ta hra tě ještě zkouší, jak ten film znáš dobře, a krom toho samozřejmě máš i to, že ona se tě ptá třeba, jaká byla tvoje první pusa, koho si miloval na základní škole, ale prostě takovýhle věci. A tyhle ty autoři dostali licenci na Živý mrtvý. Takže to prostě jako neuvěříš, jak se takhle úžasná licence na úžasný komiks dostane takovýmhle tvůrcům deskových her, který prostě jako nejsou systematicky schopni udělat dobrou hru. Tak to nepochopíš to jako. Tohle mi připomnělo deskovou hru Přátelé, podle toho seriálu, jo. Ne, dobře, půjdeme dál, no. Hele, poslední dobou jsou samozřejmě hrozně populární komiksy ze Superdinama. Jo? A třeba tady Petr šáhnul zrovna po hře Dice Master, konkrétně teda Avengers vs. X-Men. To je taková první vlaštovka v sérii Dice Masters. Je to hra od Viskidu, postavená na engineu Quarriors. Jo, není to deck building game, je to dice building game, ve kterém vy si kupujete kostičky, které pak házíte a něco s nima děláte. Ta hra je výborná, funguje podle mě líp než Quarrioři, je to fakt vychytanější, může tam plánovat, mít nějakou strategii, ale má jednu malou nevýhodu, že je trošku sběratelská. Trošku. Jo, že vyšla prostě taková startovní krabice tohohle, kterou se to vyzkoušet, ale hrát se s tím moc nedalo. A pak k tomu vycházely malý balíčky po nějakých 30 korunách a v tom balíčku byly dvě náhodné kostky a k tomu dvě karty těch nějakých hrdinů. Problém byl, že tam byly hry, karty jako klasický, raritní, super raritní a k tomu se v životě nedostaneš, jo. Takže já jsem plánoval, jak si vždycky koupím prostě v nějakém tom obchodě ty 2-3 boostery a nějakým způsobem si to budu jako o to pečovat. Problém byl, že to bylo podstěná poptávka,
takže to bylo hned pryč, takže jako nějaký kupování boostru jako zapomeň. A místo, aby udělali reprint, tak vydali další krabici, jo? Už to bylo ne Avengers vs. X-Men, bylo to Uncanny X-Men, to taky bylo za měsíc pryč, jo? Pak teďkon vyšla stejná hra Dice Masters prostředí Dungeons and Dragons, místo Supermana tam byl prostě drák, místo Spidermana tam byl lučišník. A teď vyšla další krabice, DC Universe Dice Master, jo, s Flashem, Supermanem, jo. A pane se další krabice, Age of Ultron. Takže prostě lidi, kupujte. A je to trochu, je to škoda, protože ta hra je fakt dobrá a já jsem si myslel, že tyhle ty sběratelské hry, že už jsou jako za náma, jo, jako Magicy a podobně, kdy člověk fakt musel kupovat, aby se dostal k něčemu, co je jako dobrý, no. Víš o nějaký podobný hře třeba, nebo další hře z komiksu? Tak já myslím, že teď jsme nakousli něco, co je dobrý, jo, takže my jsme začali Živý mrtvý, což byl samozřejmě spíš průšvih, teď jsme si vzali Dice Master, což je prokazatelně dobrá hra, jo, třeba prokazatelně dobrá hra je i tohle, což je klasický deckbuilding, na druhou stranu je to takový ten generický deckbuilding a zrovna jako Cryptozoic je firma, která udělala spoustu komiksových licencí, ale teda v podstatě žádnou neudělali dobře. A je to tak, no, a já si myslím, že dokonce i nejenom ty licence, ale tady jde i o ten samotný engine tohoto deckbuildingu, to je ten Cerberus, jestli nepletu. A oni vlastně jedou tenhle ten engine a jedou to prostě, mají tam DC Comics, mají Pána prstenů, mají Street Fighter, jo, a jsou to vlastně de facto to jsou ty samé hry prostě jenom v jedním kabátu. Jo, což je trošku škoda, i když třeba o těch Street Fighterech se říká, že jsou už jako nějak vychytanější. Každopádně, pokud jsme u deckbuildingu, tak já fakt musím zmínit tady hru Legendary. Jo? Ta vyšla původně teda ve verzi jako hrdinové, řekněme, Legendary to bylo Marvel deckbuilding game, ve kterém hráči se ujali role hrdinů a bojovali proti padouchům. K tomu šlo řada rozšíření a je to asi rok, co vyšla hra Legendary Villains, což je druhá vlastně základní krabice, která jde mimochodem i kombinovat s tou původní krabicí, že se to úplně zamíchat a hrát to prostě úplně myšmaš. Každopádně už je to vychytanější trochu, jsou tam lepší interakce mezi hráčima, protože hrajete za záporáky, tak co je lepšího, než hodit klacek pod nohy vašemu soupeři, s kterým byste vlastně měli spolupracovat, abyste porazili toho hlavního kladáka v tomto případě. A za mě to funguje úplně výborně, protože tam máte vždycky různý scénáře, hrajete proti různým těm kladákům, že každá ta hra je úplně jiná a fakt tam funguje to, že hrajete proti Xavierovi, který vlastně v rámci scénáře si buduje svůj akademii a snaží se vychovat nový mutanty, jo, a fakt ty karty se pak kombinujou a fakt tam fakt úplně řežete, takže jako za mě, pokud jde o komiksovou hru, pokud jde o deck building, tak tohle je v současné době fakt asi číslo jedna. Co u tebe, máš nějakou oblíbenou hru komiksovou, kterou bys takhle vždycky vytáhl hrát? Tak já rád vytáhnu lecos. Nicméně, tak jsi mě takhle střelil jakože nejlepší, jo? Jako co považuji za top. Já si myslím, že to je hra, která není moc vidět a ona ve skutečnosti je komiksová, ale není podle reálného komiksu. Vlastně ten svět byl vytvořený přímo pro tu deskovou hru a jsou to dvě teda deskové hry, je to Sentinels of Multiverse a k tomu existuje spin-off, což je Sentinel Tactics. A to jsou podle mě naprosto neuvěřitelně fantastické hry, které moc lidi neznají. Ale ty fungují perfektně a navíc, tady hovoříme třeba o tom, že to je komiksový, jo? Že tyhle ty hry, které jsme jmenovali, tak jsou podle komiksu. Ale vevnitř není komiks. A to mě přijde jako hrozná škoda. A třeba ty Sentinels, tak ty to dělají. Třeba ty Sentinels Tactics, to je scénářová bitevní hra, kde máš svýho superhrdinu, každý superhrdina se hraje jinak, má svý své schopnosti, pobíháš po mapě, tlučeš se prostě vzájemně, je to týmový, prostě jeden tým proti druhému týmu. A řešíš tam i tu mapu, což znamená, že se můžeš vlíst a skovat za barák nebo a podobné věci. Taktická superová záležitost, Sentinel Tactics, Sentinel of Multiverse, to je karetní hra zase, čistě karetní, ale tam máš ty scénáře udělaný tak, že máš vždycky komiks. A i to tak vypadá, vypadá to úplně přesně jako tyhle ty komiksy a má tam i ty loga a tyhle ty věci, je to prostě stylizovaný do toho komiksu naprosto fantasticky, uvede ti to ten příběh, dá ti to prostě to pozadí a dá ti to ty základní pravidla a podle toho pak hraješ. A to mi přijde úplně super a navíc herně to jsou opravdu nejlepší hry s tou komiksovou tématikou, takže to jsou moje typy, Sentinels of Multiverse a Sentinel Tactics, což je spin-off té první hry, takže to mi přijde jako úplně super. Na druhou stranu, ještě mě třeba překvapila jedna věc, tu jsem si tady dal do svého taháku, než ti předám mikrofon, tak já se tady ještě vykecám, prosím tě. A hodně mě překvapila hra Death Note Investigation Card Game, což je podle mangy,
Zápisník smrti, která vycházelo právě díky vydavatelství Krev i v Čechách, tenhle ten nádherný komiks. A to mě překvapilo strašně moc, protože to je v podstatě městečko Palermo, kdy si hráči dostanou skryté role a ty musíš odhalovat, kdo je kdo, a pokud si Kira, což znamená, že máš schopnost zabíjet, tak můžeš zabíjet ty lidi u toho stolu. A funguje to strašně dobře, je to teda spíš taková jakoby party hra, samozřejmě ta licence je zužitkovaná tak jako na půl, ale na druhou stranu ten komiks je taky o tom, že někdo zabíjí někoho jiného, zabíjí padouchy a jedna část se snaží ho objevit a snaží se lokalizovat, kdo je teda Kira. A to v té hře funguje úplně perfektně, takže to přenesení toho komiksu do té deskové hry je tam opravdu hezky zpracovaný. Takže to je třeba takový taky můj tajný tip, i když ta hra se schání velice špatně a v podstatě je to teda městečko Palermo, což jako je trošičku o důvod míň to teda schánět, ale funguje to velice dobře. Ty jsi mi ještě připomněl, hlavně asi těma Sentinelama jednu hru, ta vyšla loni, jmenuje se Comics, kde vlastně taky to není hra, která by byla podle nějakého komiksu, ale de facto v rámci té hry ten komiks vytváříte. Skládáte ty různé okýnka dohromady, ty bublinky, to je jako první fáze hry a ve druhé fázi hry si ten komiks vyprávíte. Takže to hra z té kategorie storytelling, ve který si vlastně de facto povídáte mezi sebou a nějak se snažíte tvořit příběh. Podobně jako jsou takový ty povídací kostky příběhový. Já mám ty hry rád, protože tam zase funguje trošku jiný způsob interakce mezi těma hráčima. A ty si nakous ten Death Note a tu mangu. A jedna hra, která taky je deckbuilding, to už bude třetí deckbuilding, je třeba Kasune Goddess, což je zase hra, která je stvárněná podle mangy, podle těch pravidel, ty velký oči a co tam u těch očí. Ale překvapivě je to teda nakreslený hezky, člověk se na to koukne a řekne si, ta hra prostě bude muset být špatná, protože prostě je to, hraje to na takovou tu notu, prostě hele, má to velký oči, prostě tak si to koupím, že jo. A jako deckbuilding to je překvapivě hravý. Oni do toho zakomponovali takový ty mýtický bohy, jo, jako je Zeus, jak jsou ty další, Athéna, jo, takže zase tam máte nějaký bohy, se kterým se snažíte hrát, snažíte jim dát nějaký oběti a je to prostě deckbuilding, prostě jsou městské obrázky a hezky z toho hraje, takže taky jako za sebe můžu určitě doporučit. Vyjde desková hra podle komiksu Chu. A ten komiks je hodně divnej, hodně undergroundový, je to hodně mimózní, takže mě jako samozřejmě zaujalo, říkal jsem, bude podle toho deskovka, no tak uvidíme, co to bude. A pak jsem zjistil, že na tom dělá Kevin Wilson, což je člověk, který dělal třeba Civilizaci, Arkham Horror, dělal Descent, Hru o trůny, což znamená, to člověk, který opravdu ví. Měla by to být menší karetní hra, v podstatě filler, ale já se na to hodně těším, jsem zvědavý, jakoby s čím přijde, protože by to mohlo být zajímavý. Takže hele, možná, že už to máme tak nějak, ne? Je ještě něco, já jsem chtěl možná mluvit třeba, existuje desková hra Soudce Dredd, která vyšla v 82. roce, dělal to Games Workshop a autorem je Ian Livingston, což mi přijde hrozně zajímavý. Nebo třeba existuje desková hra Sin City, což je taky zajímavý, ale to je zhruba tak stejně špatný, jako třeba Lock and Key, Zámek a klíč, což je taky jako naprosto strašná adaptace komiksu do deskové hry. Já myslím, že jinak je to super, že jsme to nějak prolítli, nebo napadá tě ještě něco, o čem si chtěl mluvit a nemluvil si? Já se koum na svůj tahák, ten je trochu tlustší. tak zatahej v taháku, ale já myslím, že jsme to opravdu prolítli hodně, samozřejmě těch adaptací je neuvěřitelně, takže existuje strašná spousta her, o kterých jsme pravděpodobně nemluvili, ale já si myslím, že si nezaslouží, aby jsme o nich mluvili. Možná ještě Oko, protože to je taky podle komiksu, to je francouzský komiks původně, Oko, a ta hra je velice dobrá. Myslím, že jednou, když u nás byl v Deskofobii Radek, tak o ní mluvil, že to je takový jeho tajný typ. A ona je to taková hra typu Descent, chodíš vlastně po mapě a je to celý z japonské tématiky, protože Oko vlastně, byť francouzský komiks, tak zpracovává japonskou tématiku a to třeba je taky velice dobrá hra. Takže o ní jsme mohli se zmínit více, ale možná, že někdy v budoucnu se k ní ještě dostaneme. Svůj proto už měla. Stejně jako třeba Batman. Jo, Gotham City, to bylo taky v Deskofobii, ne, v rámci jednoho dílu. Tam bylo to srovnání s mafií, myslím. Hele, já myslím, že ne, že o téhle hře jsme nikdy jakoby v Deskofobii nemluvili, ale tato hra se to konkrétně teda nezaslouží. Jo, vůbec Batman má teda smůlu, protože já nevím, jestli jsi viděl tu hru od Cryptozoiku, taková to opravdu veliká batmanovská hra, kterou si koupíš, ona má naprosto neuvěřitelně nádhernou krabici a pak ji rozděláš a vevnitř teda jako lauter nic. Jo. S tím Batmanem jich je spousta, že jo, pak jsou právě i tyhle ty deckbuildingy a tak podobně. Ale nicméně já už bych to uzavřel. Jo, tady začíná z krosů vonět marihuana, já jsem dostal hlad, takže bychom se mohli rozloučit. Jo. Tak jo, já moc děkuju za pozvání do Deskofobie, rád jsem si tady s váma popovídal o komiksech a o deskovkách a zase někdy příště. Ahoj. Čau.